Zámek Žleby se nachází na území stejnojmenné vesnice v podhůří Železných hor. Po menším výšlapu vás uvítá gotická brána a za ní už zahrada se zámkem jako z pohádky. Žlebský zámek dneska v podobě z 19. století se tváří velmi romanticky, on romantický je, ale pochopitelně tedy pod tím novogotickým kabátem skrývá tedy sám v sobě středověký hrad, který vznikl v polovině 13. století, první zmínky 1289, pravděpodobně Lichtenburkové. Zámek byl postupně přestavován a prošel si renesančním i barokním obdobím. V 19. století byl pak přestavěn na romantické sídlo. Na jeho finální podobě měli zásluhu tehdejší majitelé, knížata z Auersbergu. Pověstná žlebská zbrojnice na tom prvním okruhu. Ty zbraně jsou vlastně jaksi umístěny po téměř celé prohlídkové trase. Ta trasa zahrnuje rytířský sál, rytířskou síň, vstupní halu, samozřejmě knihovnu, pracovny, přijímací pokoj a tak dále. Vzácností je také dochovaný mobiliář zámku. Návštěvník si tak může udělat jasnou představu o tom, jak se tehdy jeho majitelům žilo. Dojmy umocňuje také autentická kuchyně, která ve vybraných dnech ožívá a vy se tak díky dobově oddělenému personálu můžete vrátit v čase. Součástí prohlídky je třeba unikátní zámecké divadlo, dochované s původním vybavením, se sbírkou historických kostýmů a mnohé další tedy součásti běžného života vlastně na tehdejším tedy aristokratickém sídle, včetně například tedy dobové hygieny. Malebné prostory zámku ve Žlebech se také několikrát objevily před objektivem kamery. Není divu, že si toto kouzelné prostředí vybrali například režiséři pohádek Kouzla králů, Tři bratři nebo O šípkové růžence. I díky tomu si zde každoročně najdou cestu tisíci návštěvníků. Nejvíce zajímá život knížecí rodiny, vlastně jaké například měli postavení a samozřejmě jak se jim tady na zámku žilo, protože vidíte, že zámek opravdu pohádkový, takže spíše ten život rodiny, po případě se zajímají o ty sbírkové předměty knížete Vincence Karla Auersperga. K dispozici jsou zde tři prohlídkové okruhy, během kterých nahlédnete nejen do autentických pokojů, které se z dob dávno minulých zachovaly, ale třeba i do kaple nebo na hradní věž. Hrad je během prázdnin otevřen od úterý do neděle. Petr Hradský, Televize Praha.